Tak. A teď... Takže já odpovídám tady na, tu, na ten první odstavec při té reakci Petra Nováka. Mm-hmm. Vidím tady zmínku o vedení skutečným mistrem, to jest paní Mílou Tomášovou. K tomu bych chtěl říct, že já jsem pana Eduarda Výborného, jogína a člověka, který se opravdu celoživotně věnoval vnitřní práci a práci s myslí a s meditací a s koncentrací a tak dále, což všechno je velmi záslužné a velmi kvalitní. Ovšem, když jsem poslouchal jeho religionistické vývody, tak bylo vidět, že je to člověk, který se nevěnoval komplexně jako vzdělávání ve smyslu pochopení celého náboženského vývoje světa, srovnávání mezi různými náboženskými zvyky a okruhy. A z toho potom vyplynula jeho taková, řekl bych, nevědomost nebo nedovzdělanost, kdy on vlastně jako od přirozenosti dobrý a laskavý člověk se díval laskavě na všechny větve náboženství a hledal v nich takovým unitářským způsobem to správné a neuvědomil si, do jaké míry se všechny chtonické kulty, jako je třeba židovství nebo i židokřesťanství, potom zásadně odlišují od té gnostické védské tradice a že opravdu není možné je jaksi shromažďovat do jedné skupiny a snažit se unitářsky v nich najít nějaké jednotné dobro. Jo? Tam je potřeba daleko hlubší a jemnější práce, kde se pochopí, jak se od sebe tyhle ty větve zásadně odlišují. Tak tohle bych chtěl jako k panu Tomášovi a potom k té Míle Tomášové říct si. Ano, tak pokud se teda jedná o tu konkrétní část, kde se popisuje, že teda Ježíš má teda to hebrejské jméno a že Kristus znamená Mesiáš, tak to je takový pohled dost biblistický nebo pohled tradiční židokřesťanský, protože při hlubším studiu se pozná, že to jméno není Ježíš, vůbec není židovského původu a že ty židovský autoři si prostě ten židovský původ tak, jak je pro ně obvykle vymysleli, nebo to nějakým způsobem jak se splácali nebo smíchali, aby to mělo nějaký hebrejský význam. Ve skutečnosti, jak píšu na mnoha místech a vykládám ve svých přednáškách, původní jméno, ze kterého všechno vycházelo, bylo Ishas nebo Isha, což je védský slovo, kterým se označoval Soma, to je právě ten to vykřesané světlo poznání, a který bylo právě tím poslem světla, které pomáhá člověku. A
tato dávná, dávná, tisíce let stará tradice pronikla do řady národů a v oblasti nějak na západ od Indie se často mluví o spasiteli jménem Isa, což není nic jiného než jenom zase jinak vyslovovaný jméno Ishas, Isha, což byla právě ta pravá obětina, to je to vykřesávané světlo alias teda souma, která byla poskytována bohům, neboli posílána dolů do toho parasvěta, do duchovních říší, a pomocí které se jak dosahovalo poznání, tak zase na druhou stranu právě se tím vytvořeným pupkem vytvořil kontakt, který takový jako pupek, jak tomu říká Véda, a tím pupkem pak byl ten dotyčný nebo ti dotyční spojeni s těmi horními světy a mohli čerpat zkrátka to mléko bohů, nebo ty mléční proudy, nebo ten zlatý déšť a tak dále a tak dále. Takže ta tradice je obrovsky stará a celá nepochybně, protože máme zachovanou také vrstvu antických gnostiků, kteří předcházeli ještě té židovské přejímce celé této tradice, tak máme zachované gnostické texty, ať už v kopčtině nebo v řečtině, které přepisujou to Ježíšovo, teda to jméno toho duchovního, světelného spasitele. Rozhodně vůbec se nejedná o žádného fyzikálního spasitele, fyzického, tělesného spasitele. Tak ho přepisujou v těch textech všude Jezous většinou, jo? Jezous se to čte, ale tam většinou je napsáno právě jenom I a S a nad tím bodorovná čárka v těch textech, já jsem si je prohlížel, originálních textech, že jo? Což je prostě zkratka, která se může číst všelijak, může se právě číst třeba jenom Isa nebo Ishas nebo nějak podobně, ale tam, kde to bylo přepsáno, tak tam je to přepsáno jako Jezous. Jo? No a to samotné slovo Kristus je také velice, velice dramatický termín, který rovněž tak nemá vůbec žádnou oporu v židovské tradici. To je řecké slovo evidentní, které má význam trošku jiný než slovo chrestos, jak mu říkali antičtí gnostici. Chrestos je právě termín ten potřebný, ten žádoucí, ten chtěný, ten vytoužený. Jo, to je Christos, kdežto Christos, jak se to potom proměnilo v křesťanství, v židokřesťanství, tak pak znamená ten pomazaný, ten olejem teda potřený. A to neznamená nic jiného než pradávný tisíce let starý obřad jaksi pomazávání, posvěcení někoho do nějaké role důležité vůdčí role. Například se pomazávali tradičně všichni králové do té své královské role. Takže tady ten olej ovšem je tradiční prostředek, který má zdůrazňovat jaksi oblečení do světla, protože se svítilo zásadně jenom olejem, olejovými lampičkama, takže ta symbolika toho potření olejem znamenalo obléknout se do světla, což je velmi častý gnostický termín, a nejen gnostický, prostě duchovní termín, který je ceremoniálně, rituálně
realizovaný právě tím poléváním olejem. Pomazávání tradičně patřilo teda i do takového jako ceremoniálu zasvěcenců pomocí postříkání vodou a pomazání olejem se také prováděl obřad u Pana Jana ve staré vévské tradici, kdy byli prostě žáci vysvěcováni a přijímáni do své varny, především bráhmani, takže tam se užíval ten olej taky. Takže ten termín má daleko, daleko hlubší a širší záběr, než jenom ten úzký pohled židovské tradice. Jo? Takhle. Můžu, jo. Ohledně teda bodu 3, tady té reakce Petra Nováka, tak s tím hluboce souhlasím, tady má naprostou pravdu. Je to ještě katastrofálnější, než jak je tady v krátkosti jenom popisováno. To bych jenom rozvedl, že vlastně úplně veškerý materiál antický známe jenom z přepisů středověkých, protože v originálu se z antiky téměř nic nezachovalo a je jasné, že to, co tady bylo vykonáno, tak prováděli už teda židokřesťanští mniši v klášterech, protože jinak celý teda ten západní svět nepěstoval po té, co se zhroutilo teda to antické světské vzdělávání, tak tady nic jiného nebylo, čili my jsme opravdu naprosto jako omezeni jenom na to, co si přáli ty židokřesťanští mníškové a je nepochybné, že spousta těch antických textů, jak filozofů, tak básníků a podobně, bylo interpolováno v rámci nové křesťanské ideologie. O tom není nejmenších pochyb, je o tom obrovská literatura, která se ovšem příliš neprezentuje, protože je to zahambující pro náš teda křesťanský svět. A ohledně teda té zmínky o Ježíši Kristu, tak těch se zachovalo více. Tady pan Novák zmiňuje především toho Flavia Josefa a tam je ta zmínka o tom Ježíši Kristu naprosto evidentně vepsaná, jako interpolovaná a podobně se to má i s dalšími zmínkami v antických autorů, jako je například zmínka v Suetonových dějinách 12 císařů, a nebo potom v Tacitově historickém díle. To je aspoň to, co mě teď momentálně napadá, možná, že by se našly ještě další. Je jasné, že právě to jsou příklady interpolace do textu, které měly za cíl jaksi dokázat, že tady ten spasitel židovský Ježíš Kristus skutečně teda existoval, že to je dějinná postava.
reakci ke čtyřce. Ano, takže ohledně té odstavce 4, zdá se, že tady pan Novák čerpal informaci především z mé knížky Evangelium neznámého Boha, kde dokazuju právě to, že řada věcí, které jsou v Novém zákoně, tak jsou okopírované z budovských sutér. A nejenom to, ale i z té buddhistické legendy, kde Ježíš Kristus vlastně dělá to též stínově, to, co prostě je v té buddhistické legendě, jako třeba chození po vodě nebo rozdávání chleba z jednoho kousku 500 učedníkům. A pokud se týká toho strašně důležitého Simona Mága, rozhodně bych to nepřepisoval Maguse, protože původní slovo je zase védské. Magha znamená to velké, ten velký. A byl to oficiální titul perský, vlastně zaratuštrovských bráhmanů. Kněží zaratuštrovského typu, ty se nazývali mágové, a znamenalo to ti, kteří znají to velké, to je to duchovní. To je správná interpretace toho slova. Čili tady pan Novák jako nemá pravdu v tomto smyslu, že církev ho jaksi hanlivě přezačala toho Simona Mága titulovat jako mága, protože ten vývoj toho slova mák směřoval právě k tomu, a v tom má nepochybně už pan Novák pravdu, že se z toho stalo jako sprosté slovo, nebo stalo se z něj čarodějník, ale on původně to nebylo vůbec myšleno nějak negativně, ale naopak to bylo velmi pozitivní. On sám, ten Simon, byl pravděpodobně teda Peršan, možná dokonce právě i mák, takže jestliže se v Antice o něm píše, že byl mák, tak to znamená, že to byl prostě perský duchovní, pocházel z Mezopotámie a jeho ty souvislosti všecky, jeho spis sám je nazvaný Megale Apophasis, to znamená výklad toho velkého, tak to má přímou souvislost s tím termínem mák, a on opravdu to velké nádherným způsobem v tom násejském traktátu a potom tam v té kapitolce, co mu Hippolytus sám jako teda připsal, tak tam to velké nádherným způsobem, bezkonkurenčním úplně na západní polokouli, nemáme nikoho tak krásného, velkého, jako toho Simona Mága. Nechci to každý přečte, tyhle ty pasáže, ten násejský traktát a to Megale Apophasis v tom Hippolytově spisu, tam jsou věci, tam jsou především obrazy a fráze, které se objevily v Biblii jako výroky Ježíše Krista, čili tady se jedná o strašně důležitou věc, pochopení, že tou adopcí nebo tím přisvojením židovským té spasitelské role došlo k výměně, kdy za ten původní autor těch skvělých výroků, Simon Bák, byl škrtnut, pomluven strašným způsobem a nahrazen fiktivní, imaginární, neexistující postavou židovského spasitele. Takže ohledně slova mák je to takhle, že jako mágové byl velmi, velmi pozitivní, vlastně uctívající titul, který v tom prostředí za západní hereze nebo západního převrácení nebo západního odmítnutí celé té východní vlny, tak byl proměněn v záporný,
termín a do dneška vlastně, když řekneme o někom, že je mák, tak je to spíš negativní konotace. Znamená to, že to je opravdu čaroděj, jak tady správně píše pan Novák. Já bych k tomu v té souvislosti připomněl i tu známou scénku, kdy se teda ti mágové přišli poklonit tomu židovskému spasiteli v Bibli. To je nádherná ukázka toho, té židovské práce, protože tam právě ti skuteční autoři, mohl to být dokonce třeba myšlený i ten Simon Mák, přišli z východu, aby se poklonili té velké židovské moudrosti, to jest tomu vykradení a vylhání nikdy neexistujícího židovského spasitele. To je teda opravdu jako zločin číslo jedna, co se teda ohledně biblického textu týče. Tady k tomu bychom asi mohli dodat, že vlastně konkrétní příklady, jak se ty texty dostaly do té Bible, máme v příběhu povstání hada. Tam to píšete asi nejpodrobnější. Přemýšlím. Příběh o povstání hada, tam to konkrétně je, ale ještě lépe to potom je v tom, kam jsem to dal, potom ještě jsem to upravoval, protože tam, je to v tom příběh o povstání hada, to je, a pak jsem to dal ještě do několika. Už na to vzpomenem, jasný. Ano, takže to ohledně teda Buddhy a ohledně mága, to bychom mohli tady si povídat velmi dlouho, protože to je když jako budem, téma když bude zájem, tak to když tak ještě rozvedem. Ano. Tak já bych přišel k další otázce tedy. Takže teď k odstavečku 5 bych se chtěl vyjádřit asi takto. Začíná výborně, kde se ukazuje na tu pravou extázi, to znamená na tu východní nebo vůbec duchovní praxi meditace, která spočívá především v tom, že člověk pochopí, že egoismus a ta soběstřednost je zkrátka jenom takový omyl, kterého je třeba se zbavit. A pak tady je nakousnuté téma spasitele, který se narodil z Panny. Jo? A je tady jako velmi, velmi dobře, to bych chtěl tady dát autorovi jedničku, tušení, správné tušení, že ta Panna totiž je jenom právě už tou chtonickou nápodobou vytvořený obraz, ale ve skutečnosti, jak se už právě píše v Hippolytovi, jak o tom už mluví Simon Mák, v tom násejském traktátu, tak ta Panna je právě čistá mysl gnostika. To znamená, že se musí ta mysl pročistit a to je to panenství, to je ta čistota. A z toho potom se může teprve narodit Ježíš, to znamená ta pravá síla světla poznání, to pravý poselství. Tohle je vynikající místo. A tohle to je potřeba chápat a takhle tu takzvanou Pannu hodnotit, protože čím víc se budeme zabývat, a já jsem se tím zabýval intenzivně, tím obrazem, že teda že to byla teda žena Panna, která byla oplodněná teda slovem a potom z jejího lůna teda vyšlo teda malé děťátko z masa a kostí, tak to už je právě to allotrium, které ohrožuje dneska celý svět, protože se jedná o prostě nemístnou konkretizaci a materializaci duchovních představ,
a tím celé to učení duchovní bere za své. Je to prostě všecko zkažené. Tak tohle to je hrozně důležité. A to sjednocení s Bohem je teda jasné. To tady je popisováno také správně. A s tím, že teda se sám teda ten Ježíš Kristus v Novém zákoně nazývá synem člověka, tak to je důležité, protože tady byl ten kult věčného duchovního člověka a ten termín Bůh je jenom takový sekundární a dělá problémy právě, protože to slovo Bůh chápou lidé velmi rozdílným způsobem, dokonce i chtonicky, takže daleko lepší je právě ten titul, který se objevuje v Novém zákoně jako syn člověka s velkým Č, protože tam potom těžko je možné se splést v interpretaci toho, co to teda ty člověčí nebo takzvané boží síly jsou, že je to neslučitelné s tím, aby mohl někdo pak chápat takového člověka duchovního jako židovského Jahvého, jako teda Boha, který je plný nenávisti a rasismu a který vyžaduje krvavé oběti, který se živí lidskou krví přímo, že jo? Tak tohle to právě se stalo. A když se řekne jenom syn boží, tak už je to nakročeno k tomuhle tomu omylu. Yoga nejdokonalejší metodou dosílení stavu zbavení se teda toho egoismu, to je naprosto správné, je to opravdu, znamená to spojení, naprosto správné. A tady ohledně toho spojení ve světových kulturách najdeme dokonce i v Americe, že jo, u Inků, že jo, se dokonce objevuje tohleto spojení, kdy to hlavní město Cusco se nazývá vlastně v překladu, že jo, je pupek, takže to je stejný termín jako ten védský nabhis, pupek, a je to stejné jako termín nejvyššího římského velekněze Pontifex Maximus, protože to je ten, kdo vytváří most k tomu duchovnímu světu, takže to všecko, to spojení tady samo sebou je zásadně důležité. A je jasné, že všichni materialisti, když slyší spojení, tak jsou tak posedlí právě tou tělesností a erotikou a sexem, že právě to spojení automaticky pojímají eroticky, automaticky se domnívají, že prostě to spojení je spojení muže a ženy a vytváření dalšího pokolení, další kopie těl, že jo, tak s tímhletím spojením samozřejmě se k žádnému poznání nedostaneme, právě naopak. A teď pak je tady taková zmatená pasáž, kterou by bylo potřeba s autorem prodiskutovat, protože opravdu není jasná, protože Ježíš údajně udělal obrovskou chybu, že začal učit tohleto spojení vyvolený národ. No, to znamená Židy, který byl v tím imaginárním, teda podle mě neexistujícím globálním prediktorem vybrán jako jeho kádrová základna. Je to docela normální, přirozený proces všech tonici světa, a nikoliv nějaký globální prediktor, ale prostě síla nevědění spodních vod a temnoty, která má tisíce názvů v tisíce náboženských větvích, jako je v Indii třeba Shiva a Kali, nebo jako je Poseidon a Hades v řecké tradici, nebo je Černobok ve slovanské tradici,
a jako je vrtr v té védské tradici, je prostě reálně existující síla, která se usilovně brání tomu té světelnosti, protože zkrátka není schopná ji pojmout a z toho důvodu právě se formuje vždycky jako nepřátelsky vůči té síle světla probuzení. Takže Židé jako národ, ne jako nějaká kádrová základna, ale jak, může to tak dneska vypadat, ale v podstatě chtoniků je po světě spousta, i v samotné Indii dneska jich je spousta a ta tradice chtonická tady vždycky byla, vždycky bude, ona tady musí být, protože ta spodní část orientace člověka je chtonická v tom smyslu, že tam vládne porneia, tam vládne chtíč a káma, jak učí indická tradice, to znamená bůh žádosti, žádostivosti, lačnosti, spojený právě s všelijakými zápornými, nutně zápornými démonskými vlastnostmi, takže to tady vždycky bylo a bude. A ty Židi akorát jsou opravdu národ, který si nejvíce dal práci s tím, aby dokonale napodobil ty bráhmany a tu arijskou tradici a povedlo se mu právě převzít ten prapor na západní polokouli cíleným vytunelováním té duchovní školy. Takže tohle to by jako označit za nějakou předem danou kádrovou základnu. Prostě ta kádrová základna je všude. Je to každý neprobuzený člověk, který žije jenom tělesností, který se domnívá, že káma, žádost je bůh lásky, jak o tom krásně píše Ashwa Ghosha. A z toho důvodu potom mluví, prostě přepracovává celou tu nauku v něco opačného. Tak, pauzička, jo, teďko, jestli můžeme. Ano, pokračujeme. Tady vidím, že tady ten autor pracuje s tou koncepcí, která je obecně převzatá pro všechny takové kritiky křesťanství v rámci teda západní polokoule, tam, kde teda vůbec se o to křesťanství někdo jako kriticky stará, protože objevilo se to a dneska je to taková platná všeobecná daršana, teda pohled na vývoj křesťanství, že to křesťanství prostě původně bylo správné, tak jak to v tom Novém zákoně jako je. A teprve ďábel Pavel to všecko prostě zkazil, že prostě sprznil to učení a Ježíše odstavil na nebesa, jak tady se píše v textu. To je omylná koncepce, je naprosto jednoznačné, že právě k tomu takzvanému sprznění došlo už v rámci koncepce Nového zákona, v rámci vytvoření těch 4 falešných evangelií a hlavně v rámci jako z toho dehonestování Simona Mága, který se tam objevuje jako úplný ďábel, který si chtěl koupit od svatého Petra ducha svatého a podobné blbosti. Takže už tou koncepcí, že ten Ježíš byl tělesný, že ten Ježíš se narodil z chlupatého ženského lůna, a že prostě se nepochopilo ani, co to znamená povstání z hrobu a celá řada materializací vlastně vytvořila legendu, kde se splácalo dohromady to duchovní učení s už komiksem, tělesným komiksem té postavy spasitele a vytvořilo se tak něco, co prostě vůbec nemůže být spásné, ba naopak právě tou velebenou
prolitou krví a tím svatým grálem a tou legendou o té svaté krvi vlastně zavedlo celé západní lidstvo na chtonickou dráhu. Jo. Takže tohle je potřeba se na to podívat takhle. Mm-hmm. Tak. Můžu k té šestce, tak tady je správná myšlenka, že ta metodika nebo vůbec celá ta duchovní škola pramení z dávné árijské tradice, která se objevuje právě jak v brahmanismu, tak potom i Samkhya Yoze, že Bhakti Yoga jako v té tradici pokračuje oddaná láska. To s tím je možné souhlasit, ovšem není možné souhlasit s tím, že interpretace bližní v Novém zákoně znamená každý člověk. Ten termín bližní znamenalo právě bratra v té církvi, ve které zrovna, nebo v sektě, ve které zrovna se nacházíme, čili to byl ten bližní, rozhodně ne všechny bytosti na světě, to tak teda Židé nemysleli. A ohledně toho miluj ostatní jako sebe sama, tak to je také naprosto nepochopené, je to přehnané, protože veškerá ta tradice zdůrazňuje opravdu ten láskyplný, soucitný pohled na svět, ovšem ne takhle hystericky miluj ostatní všechny, protože je tady celá řada bytostí, která zkrátka, které nemůžeme milovat, protože jsou prostě v dharmě démonské. Jsou to zasvěcenci všech možných čarodějů a těch, jak se tomu říkalo, že asurských sil se to nazývá. No a ty pochopitelně nemůže žádný gnostik nebo žádný probuzený člověk milovat, ten akorát je může litovat, ale tohle to takové vytahování se, že jako já mám lásku úplně pro všechny, pro ty nejstrašnější démonské bytosti světa, to je prostě už nesmysl sám o sobě. Jo. Mm-hmm. Ano, sedmička, jo. Je to takové trošku nejasné, ale jde o to, že ta křesťanská ideologie a její šíření nebylo tak zcela objemnější. Musíme si uvědomit, že například katolická církev
se velice bránila překládání Bible do národních jazyků a že vlastně ty překlady se staly takovou jako revoluční jako praxí, která se dala teda tušit, že to takhle musí dojít, ale že si spíš přáli ty katolický kněží, aby ta latina nebyla známa, aby prostě ten prostý lid se koukal přesně tím způsobem, jako tady se popisuje ty staří z Řeci slovanští jako na elitu, která zkrátka prostředkuje jim teda ten kontakt s bohy. Jo? Takže to se příliš nelišilo. Ten rozdíl tady není takový, akorát, že protože to trvalo tak hrozně dlouhou dobu, tak se zkrátka úplně evidentně rozvalilo celé to učení do všech sfér, kdy dokonce třeba budoucí papež Eneáš Silvius Piccolomini, když byl v Čechách, tak žasnul, že prostí lidé znají Biblii a že ji čtou a umějí vykládat, protože v češtině existovala už ve 14. století v české podobě. A bylo to něco takového, co vlastně teprve začalo měnit celý ten poměr a teprve se objevovala ta znalost, která po dlouhá staletí vůbec tady žádná nebyla. A ohledně převálcování židovských ideí všechny ostatní nauky, tak to je taky problematické, protože když se tady píše, že lidé konečně měli něco vlastního, o co se dalo duševně opřít, tak je to pravda, ovšem pravý opak je taky pravda, jo? Protože to přijetí těch židovských ideí znamenalo, že se člověk vlastně vzdá toho svého nejvlastnějšího, to jest pochopení, že ten takzvaný duch, ten takzvaný Bůh je sama podstata člověka a právě to dělá jeho duševní pevnost. Ne to, že prostě se dá na židovství a na uctívání židovského boha času a krve a tak dále, protože to naopak to všecko vlastní vyrve z hrudi člověka a on se stane otrokem času a světa a jeho vlastností. Jo? Tak tolik osmičce, se sedmičce. Mm-hmm.
Ano, tak tady v tom osmém bodu bych především chtěl zdůraznit, že ten autor komentáře má naprosto scestnou představu o tom, co to je monoovský systém Warn, že to považuje dokonce za fašismus a že pak tady má jakousi divnou, úplně mylnou představu, že byla ten Manu, že byl přenesen do Indie z Egypta. To je úplný nesmysl. Jde o to, že manuovský systém Varnový je obrovská moudrost, podle které se po tisíciletí řídila veškerá lidská společnost a že to je něco úplně přirozeného a normálního a že jenom lidé s vymitými mozky současné demokratické ideologie jsou schopni se takhle ploše na to dívat. Lidé se přirozeně právě dělí mentálně svými schopnostmi, svými možnostmi do těch čtyř Warn, které teda nejsou žádným fašismem, ale jsou moudrým přiznáním si skutečné podstaty lidského rodu, kde se objevují neustále lidé s duchovními schopnostmi, se schopnostmi inteligence a potom lidé světští, kterým jsou věci duchovní úplně lhostejné a potom úplní hýlici, to jest lidé čistě tělesní, kteří žijí zvířecím životem a ten omylný pohled demokratický je v podstatě nesmírná vzpoura proti tady téhleté moudrosti, který se odvažuje tvrdit, že všichni jsme si rovni a který se domnívá, že když se prostě nebude bránit ušlechtilý člověk tím, že se nějakým způsobem vyčlení tím oslovením toho světla poznání od těch lidí, kteří toho vyčlenění nejsou schopni, takže prostě ta společnost může existovat. Nemůže nikdy existovat nic jiného než naprostý chaos a zmar tehdy, jestliže se všechny lidské typy smíchají dohromady a řekne se, žijte spolu. Prostě to nemůže ani člověk, který je třeba jenom čistotný, bydlet v jedné domácnosti s člověkem, který se chová jako prase. A o to víc není možné, aby člověk poznání mohl žít a bratřit se s lidmi, kteří o poznání vůbec nestojí. Člověk ušlechtilý prostě je vypuzen ze společnosti neušlechtilých. Čili tato moudrost manovská, která vypadá z dnešního hlediska demokratického jako zvůle, jako tyranie, tak ve skutečnosti byla od samého začátku myšlena jako nesmírně důležitá obrana ušlechtilého člověka, tak, aby vůbec dokázal přežít, protože bez této obrany by prostě v té mase lidí neušlechtilých, hrubých a násilnických vždycky prohrál. Jako se to dneska děje, že současný vývoj 21. století jednoznačně ukáže, že prostě tato idea je omylná a vede k zániku vůbec celé lidské společnosti. Asi takhle, jo? Mm-hmm. Já teda teď přesně nevím, jak je ten text, ale jenom taky moje doplnění. To, co tam vnímá podle mě jako to fašistický, je, že teď je to v té Indii nastavený, že vlastně se mezi těma varnama nedá přejít. Jo, že ten člověk, který se tam narodí, ale on se může narodit, protože to není podle mýho daný, že se tam narodí furt ten stejný, že se tam klidně může prostě helikum narodit prostě člověk, který se mu probudí to poznání a že pokud je mu zabráněno, přejít, pokud prostě se naformátuje do toho, aby zůstal v tom, tak
to tam je ten fašistický vliv. Ano, no tak tady to, k tomuhle tomu je potřeba říct, že to podle Manua je to skutečně tak, pravděpodobně už od dávných začátků, že to není jenom nějaká úpadková vize. Je potřeba si především uvědomit to, že ti lidé chápali, na rozdíl od dnešní doby, že veškerý smysl života je právě ten to chránění toho, síly toho duchovního člověka v nás. A z tohoto hlediska oni přistupovali k tomu životu karmicky. To znamená, že každý šudra, který skutečně sloužil těm vyšším varnám, tak postoupil v příštím životě do těch vyšších sfér. Prostě všecko, co se konalo v rámci povinností vůči člověku, vůči tomu věčnému duchovnímu člověku, tak to vedlo toho člověka vzhůru. A tak to též bylo i s těma řemeslníkama, zemědělcema, to též bylo s kšatrima a to též bylo ostatně i s bráhmanama, který právě, když žili tím dokonalým bráhmanským životem, tak to znamenalo, že takzvaně přirovnou nebe. To znamená, že zkrátka se tak odtělesní, tak odhrubohmotní, tak zjemní, že prostě už se do tohohle toho hrubohmotného světa času a smrti nevrátí, ale prostě odejdou do nirvány. Jo? Takže tady ten postup byl karmický a nekoukal se na život jenom odděleně, odřezaně jako individuální život jednoho těla. Tyhle té myšlence byly naprosto vzdáleni. To teprve novodobý individualismus nás uvěznil do toho, že prostě naše já je prostě Honza Novák, který se dožije 75 let a tak dále. Jo? Takže takhle je potřeba na to pohlížet, že to není žádná potupa, že ten šúdra opravdu se narodil v té šúdrovské varně, že celý život musel být šúdra a nemohl jako nějak přeskočit do brahmanské vrstvy. Dneska naopak se právě ukazuje, že to zrušení všech hranic a otevření těch možností tak evidentně vede k tomu, že právě ty nejnižší se cpou na ty nejvyšší místa a té společnosti jenom škodí a škodí. No, takže já jsem ohledně tady toho manuelského systému přesvědčen také pod vlivem toho, že tři roky jsem nad tím manuem ležel a překládal jsem ho, že ten systém je správnější než ta dnešní demokracie. No, to je asi každý systém. A tady mám jenom takovou jednu doplňující otázku. Jste zmínil karmický vlastně systém těch několika životů a tak dál. A jestli si dobře pamatuju, tak ale ten pravý význam karmy, nebo slova karma v tom historickém kontextu, bylo z toho, že vlastně se člověku děje tak, jak podle toho, jak činí, jak koná. Ano, ano, ano. Tak to taky myslím. Karmické děje jsou děje, které probíhají nebo které si zapřičinuje svým myšlením a chováním ten člověk sám. To znamená, jestliže karmicky se chová podle toho, jestli je kšatria, nebo jestli je bráhman, nebo jestli je prostě slušný člověk, který v sobě cítí tu sílu toho věčného duchovního člověka a brání jeho hodnoty, no tak si vytváří karmicky svůj dobrý osud a také osud svý duše v následných inkarnacích, jak se to prostě povídá, jo? Super, takže to má vlastně jakoby vliv do budoucna, že teďko navíc tam vlastně vnímám tu rovinu toho, že nějaká předurčenost z minulého života, kam jsem se vlastně dostal a vlastně nějaký posunutí se v cestě, nebo někdo se nemusí posunout. No, že? Někdo se nemusí, někdo naopak padá, že jo, no, tak
tam prostě, protože samo sebou, že ta síla démonská má úplně stejné vršení, stejné kumulace karmické, jako i ta cesta světla. Takže tam samo sebou, když budeš, a to jsem i někde čet hezky, že jo, někde to, myslím, že to má Bhagavad Gita, to je, jo. Že tam dochází ke stejnému tříbení, to znamená, když teďko je někdo zloděj a pracuje na tom, aby byl opravdu výborný zloděj a hodně zbohatnul, tak v příštím životě, když tahle ta cesta pořád ještě jako není dokončená, tak bude ještě lepší zloděj a bude ještě bohatější, jo, že tam to není tak jako hnedka, že bude potrestán za ty, že si žijou špatným životem. Ne, tam prostě všechny tyhle ty sklony se kumulujou.